Dobrý den, od letošního roku nově nabízíme službu rozbory listů, jejíž cílem je poskytnout zákazníkům ucelené informace o aktuální situaci z pohledu výživy révy vinné na dané lokalitě. Na vinici se v průběhu vegetace mohou vyskytovat různé nedostatky či nadbytky některé z živin. Díky rozborům a znalosti výživové situace na konkrétním stanovišti může vinař prakticky ihned zasáhnout a významně tak ovlivnit prosperitu vinohradu v dané sezóně. Dostatečně vyhnojená půda ještě netvoří záruku dokonalého příjmu živin rostlinou. Příjem živin z půdy je vždy ovlivňován stanovištěm, počasím, půdními podmínkami, způsobem ošetřování vinice a vzájemným působením mezi prvky. Řádný postup vzorkování je základem pro kvalitní vyhodnocení aktuální situace na vinici. K tomu je nezbytný tzv. Reprezentativní vzorek čerstvých listů o celkové hmotnosti 300 až 600 gramů. Nyní si ukážeme, jak správně listy odebírat. Potřebujeme obyčejný papírový sáček a popisovač. Před oběrem vždy sáček řádně označte názvem odrůdy, případně lokality. Vzorky odebíráme vždy z prvních letorostů na keři, v zóně prvních hroznů, tedy nejblíže k mínku. Nejvhodnější jsou vždy listy přímo naproti prvnímu hroznu na keři. Odběr provádíme zásadně z více keřů, přičemž se po vinici pohybujeme ve tvaru písmene Z. Vhodným obdobím k odběru vzorku listů je fáze kvetení nebo zamykání hroznů. Ideální je však období kvetení révy, kdy je možné nejlépe reagovat na případné nedostatky pomocí mimokořenové výživy. Nabízíme dva druhy rozboru listů, základní a rozšířený. Základní rozbor poskytuje informace o stavu nejdůležitějších živin, tedy dusíku, fosforu, draslíku, vápníku, hořčíku a železa. V rozšířeném rozboru se navíc analyzují i často opomíjené mikroživiny, bor, mangan, měď a zinek. A jaké jsou přínosy rozboru listů? Po provedení rozboru obdržíte protokol, ve kterém se dozvíte výsledné hodnoty analýzy ve srovnání s optimálními pro dané období. Součástí protokolu je odborný komentář s vysvětlením, jak, co, nedostatek konkrétní živiny může ovlivnit. Doporučíme vám také vhodné přípravky přesně pro váš vinohrad či odrůdu. Prakticky se dozvíte, jak rostliny na dané lokalitě hospodaří s živinami, jaké problémy lze na stanovišti z pohledu výživy révy vinné očekávat. Budete schopni ihned reagovat na případný problém a významně tak ovlivnit vitalitu růstu a finální produkci.